Tak, dneska jedu do Prahy, mám pohovor na tu práci ve Švédsku. Je to přes agenturu Adeko. Paní potom volala, že můžu jít v Ostravě, ale už jsem nakoupený vlak a všecko, plus tam mám návštěvu u rodiny. Ale co je důležité říct, že se mi ozvali z Holandska, že mě teda jako berou na práci operátora svařovacího robota do Eindhovenu. A jakože to chcou rychle, ať jdu hned a podobně, takže teď to mám takové, že se musím rozhodnout, kam půjdu, to znamená, než je bude takový zásadní asi, že se po tom rozhovoru rozhodnu, jestli teda půjdu do Švédska, což bych asi raději, protože tam mám tu loď. Přijde mi to takové jakoby plnohodnější, no, přijde mi to, že by to bylo plynulejší. No a pokud to Adeko tam bude mít nějaký další proces zdlouhavý, tak se na to vyprdnu, protože potřebuji peníze a půjdu do toho Holandska a vždycky budu ve zkušební době, takže můžu když tak skončit, kdyby to bylo nějaké špatné. Takže 2 hodiny 36 minut v noci a my jedeme do Prahy. Na tohle ještě robota nikdo nevymyslel. Přitom to je jenom strkání věcí na pás. Firma zaplatila biznis a i s obědem. Máme druhý let, letěli jsme do Curychu teďka a jsme zase v biznis zóně, takže agentura Adeko zaplatila biznis. Už jsem dostal švýcarskou čokoládu a čaj a asi to bude zase s jídlem, což je super, takže práce ve Švédsku se vyplatí a toto jsou mý noví kolegové z Čech. No máme tady druhé jídlo, nějaké vepřové, tady máme sýr, dezert a dostal jsem olej, takže skoro jako ze zahrádky. Takže jsme dorazili do Stockholmu, jsme na letišti, čekáme na další spoj. A už jsem dostal 8 e-mailů a jaké mě čeká tento týden školení. Dneska třetí, asi je to večeře a zase je to v ceně, tak je to dobré. Tož vítajte na pokoji pro Gastarbeitera, můj takzvaný dělníka v zahraničí. Tak, takhle vypadá pokoj, jsou dveře, které vedou ven. Podíváme se, jak to vypadá venku. A venku to vypadá tak, že to někdo zamknul. Tak, takhle jo, vypadají ty budky. A takhle vypadá ta zeleň. Jedna tam je v lese. Tam je místní zeleň. A potom tady je věšáček. Místa na boty, skříň, ale ramínka už byly uvnitř. Jo, takže ramínka už byly uvnitř. Tak si to tam skládáte. Pak máte kuchyňku. Tak vypadá kuchyňka, je tu lednička, jakýsi bobek na sezení, či co. Je tu nějaké základní vybavení, i s tím už jsem koupil špagety. Mikrovlnná trouba. Tady potom odměrka, miska, to je všecko v tom. Už vám dají jar, tady blbost na míti, což je fajná věc, to jsem si dovez. Tady všecko, to je součástí toho. Příbory, nůžky dokonce, jo, takže škrabka na sýr jsem viděl. A samozřejmě pánvička, hrnce. Takže kdybyste sem jeli náhodou pracovat, tak nepotřebujete si to brát do kufru. No, postel je tady vlastně. Musím říct, že peřina super, pohodlná. Trošku měkké to je ta matrace. No a pak je tady soukromá koupelna. Už jsem použil sprchu, tak je to mokré. Tu je toaleta. Jakási plechová polička s boilerem. Umývadlo a tady je sprcha. Je vidět, že to je všechno nové. No, ale chybí tomu trošku barva, je to takové celé, chybí tomu trošku barva, je to takové celé šedé. Se by to chtěl koberec. No, oproti Nice, když jsem byl takhle v Nice, tak to bylo takhle krásně barevné. Tož tohle to jsou věci, co vyfasujete. Já tady mám jednou, ale vy to vyfasujete všechno dvakrát až na tu přilbu. Takže dvě trika, dvě kalhoty, dvoje boty a jedna přilba. No a takhle to vypadá, prostě je to ještě ve výstavbě, ty zadní bloky tamhle ještě nejsou hotové. Bude to na jedno patro a vlastně tohle celé
bude pro dělníky. A takhle vypadá zázemí, takže máte pračky. Můžete sušit a můžete i žehlit. No a tady jsme v Kopenhagenu, nebo jak se to jmenuje, jakoby Kodaň. A to je taková jako sdílená místnost, ale takovýchhle sdílených místností tu je víc a vy máte oprávnění vstoupit jenom do jedné, takže aby se to neničilo, aby to bylo tak rovnoměrně rozdělené. A tady vlastně probíhá i školení, to znamená tady první 3 dny člověk stráví, ale jinak je to pro všechny a můžete tu kdykoliv, kromě tady tohohle, nevím, prostoru, s televizí, s Netflixem, s čím to tam bylo. Ještě jsem to nezapínal, tak tu jsou ještě 2 toalety a erární kuchyň s myčkou. A je tady dobré, že to je trouba, takže když někdo peče, tak může v troubě. Samozřejmě máme tu kuchyňku ještě v tom bydlení, ale když je moc malá, tak můžete jít tady, nebo když chcete třeba nějak společně ve skupině jíst. Tak jak vidíte, Netflix běží, zrovna stříhám toto video, na které se teďka vy budete dívat, tak už stahuji nějaké soubory. A co se týče teda té cesty sem, tak ku podivu všichni měli vždycky 2 přestupy, což je divné, letecky. Ale asi jim to vycházeli cenově. Všichni měli business třídu, což jako musím říct, že je super. Potom na nás čekal člověk na letišti, odvezli nás taxíkem tady, vyfasovali jsme ubytování. Dveře se otvírají pomocí elektronického klíčku, takže potřebujete mít v podstatě staženou aplikaci v mobilu a musíte mít zapnutý Bluetooth, musíte mít zapnutou GPS polohu, protože když ono vás to nevidí, že jste u toho místa, tak se vám to neodemkne. Tak to je takové zajímavé. No a nastalo potom školení, které trvalo 3 dny a trvalo tady v téhle místnosti. To znamená, nemuseli jsme jít do žádné továrny nebo takhle. Byl to trošku hardcore, vyfasovali jsme mobilní telefony, iPhony a takové ty starší. A museli jsme tam nahrát spoustu aplikací, dívat, prodělat nějaké kurzy online, splnit tam nějaké ty prostě testy, ale nevadí, když to spletete, vždycky dostanete, tam snad můžete ten test opakovat 100x, jo, takže v tomhle směru je to v pohodě. No, potom 4. den jsme šli už do továrny, nafasovali jsme oblečení a ten 4. den v továrně jsme zase byli jakoby na kurzech, akorát v jiné zasedačce, takhle. No a v pátek jsme se šli první podívat do provozu a v provozu vlastně musím říct, že je to tak, že se to všechno rozbíhá, oni vlastně tu továrnu mají rozestavěnou a takže vlastně asi budeme hodně stát, hodně čekat, takže nám to nevadí, budeme placení za stání. Co je důležité, nebo co je na hovno? Na hovno jsou určité věci tady, tak třeba když nastoupíte po 12. v měsíci, tak vám výplatu vlastně nezaplatí za ten daný měsíc, ale přičtou vám to k tomu dalšímu. Výplata je vždycky 25. Takže když já jsem tady přijel 19. května, takže se mi to přičítá k červnu a za červen dostanu výplatu až v červenci. To znamená, já dostanu první výplatu až 25. července. To je jako vlastně jste 2 měsíce bez peněz. Jo. Další blbé je, co se týče jídla, tak v práci, tak jak jsme zvykli, že se vám to strhává prostě z té zaměstnanecké karty, jakoby s tou píchačkou, co máte, tak tady to tak neběží a musíte si kupovat jídlo v podstatě normálně na bankovní kartu a musíte si to platit všechno sami. A třeba takové jako jídlo v misce teplé stojí 80 švédských korun, což je v podstatě 160 nebo skoro 170 korun českých. A to máte jedno jídlo. Jo, s tím, že třeba můžete dělat i 12-hodinové směny, takže si minimálně koupíte 2, plus nějaké svačinky, plus třeba kávu. A leze to strašně moc do peněz. To znamená, jestli někdo půjde tady do Švédska, do Nordvoltu, tak by si měl připravit budget a měl by si zkontrolovat, tedy kdy fakt přijde ta první výplata. Potom, co bych řekl, ještě, že tak jako naprd,
je, že jsme to spíš tak stihli, že bude dvoutýdenní odstávka letní a plán to sežere veškerou dovolenou. Je dobré, že když nastoupíte, tak máte okamžitě 10 dnů dovolené, ale nám to vlastně sežere ta dvoutýdenní odstávka, takže nemáme žádnou dovolenou. No, takže tohle asi celé. Jsou takové zajímavé věci, že třeba je tu nějaký vlastně udělaný klub pro nově příchozí, do města můžete zajít, oni tam organizují nějaké akce, mají tady spoustu věcí, jakože si můžete půjčit lyže, kolo nebo nějaké věci na 14 dní zadarmo, můžete to užívat a potom to zase můžete vrátit a máte to zdarma. Jo. To je i pro lidi, co tu žijí. Třeba to je takový jako švédský přístup, že to menší město, a máte dítě, co hraje hokej, nechcete mu pořád kupovat výbavu, tak chodíte tam a vždycky si půjčíte, jak to dítě roste, tak vlastně si půjčíte větší a nemusíte to kupovat. Jo, takže v tomhle směru. To znamená, my tady máme teďka všechno zadarmo, ubytování, cestu do práce, a, ale jídlo si musíme kupovat. To znamená, jestli to někdo přijde, tak by měl mi minimálně jednu a půl výplaty, té švédské, jakoby budget. To bych asi jako dal doporučení. Pak tu mají hnusný kafe a co ještě problém, potřebujete pas. Nepotřebujete ho na cestu sem, ale potřebujete ho, aby vám udělali ID kartu, vlastně tu zaměstnaneckou pichačku, a na to potřebují pas. Takže kdo nemá pas a chtěl by jít do Švédska za práci, tady do Nordvoltu, tak by si měl první udělat pas a potom až jít nějakým tím výběrovým řízením nebo v průběhu toho výběrového řízení. No, to je to zatím vše. Teda.